Ahoj lidi, dneska si ukážeme, jak si zahrát Miner Skyblock. Takže první věc, co k tomu budeme potřebovat, je si stáhnout aplikaci CurseForge. Takže to tady otevřeme, dáme Get CurseForge app, download, to je jedno, jestli si to stáhnete na Overwolf nebo samostatně, tak třeba já si to dám na Overwolf. Už se mi to stálo. Nebo ne, nestálo se mi to, ale installer se mi stálo. Tak ten otevřeme. Počkáme, než se nám otevře. A jelikož já už to mám stáhlý, tak se mi tam neukázala ta ikonka, ale jinak se vám tam ukáže jenom stáhnout a odsouhlasíte tam ty podmínky a tak. A pak, když se vám to stáhne, tak tady si to propojíte se svým Minecraft účtem. Jo, a potřebujete originální Minecraft účet, samozřejmě k tomu. A pak, když budeme chtít si něco stáhnout, nějaký mod, třeba Miner Skyblock, tak jenom tady dáme browse a najdeme tady Miner Skyblock. Tak. A tady už si vybereme jenom jaký mod chceme. Jelikož já už mám Miner Skyblock stáhnutý, tak tady nemám ikonku install, ale play. Ale jakmile se vám to stáhne, nebo když budete tady a budete si to chtít nainstalovat, tak jenom dáte install, ono se vám to nainstaluje a tady pak dáte na main modpacks a budete to tady mít. Dáte tady play, počkáte, než se vám to načte. Tady se vám už načítá Minecraft. Jak kdyby vám to spadlo, tak akorát si to zapněte znovu, pak se vám to načte. I mně se stalo, že když jsem to poprvé zapnul, tak se mi to spadlo, ale vůbec se nic neděje, prostě to zapněte znova. Takže, už se nám to načetlo a tady už máme klasický menu jako originální Minecraftu. Dáme single player, já už tady mám svět vytvořený, ale když to tady budete hrát poprvé, tak si musíte samozřejmě vytvořit nový svět. Tak dáte vytvořit nový svět. Tady akorát počkáte, než se vám vygeneruje ten svět. Jo, teda samozřejmě tady nejdříve musíte nastavit, jestli chcete survival, normální obtížnost a tak. Tak dáte create new world. A teď pouze jenom počkáte, než se vám vygeneruje. Jo, a vidíte, hra mi crashla, ale vůbec nic se neděje. Akorát to znovu zapneme. Tak, a teď už pouze můžete užívat krásného Minecraftu. Jsou to opravdu hezké shadery a to pro dnešní video bylo vše. A můžete si užívat Miner Skyblocku. Tak čau.